Pohovoř nám o buchtičkách s krémem trochu. Co tě přesvědčilo, že se vyrazil nakonec? Nic. Ty mraky černý tamhle, super. Jak se těšíte, až pojedete z kopce? Měl 8 souprav teprve. Co ty mi čeho dáš? Dáš Kozákov? Jako si jo, dobrá to, že jo? Škoda zase předposlední. Soupravičku, 45 minut pauzičku po jídle, 20 minut šlofíka a potom zpátky do Karlovic, z Karlovic do Sedmihorek a od tam teď už bych nějak trefila domů. Všechny cesty vedou vlastně na Žehrov ke kiosku. Tak my jedeme na kopeček, že jo, děcka? Že jo, děcka? Tam. Ale až po obídku. Vyvrcholila právě. Tak pohlas. Pocit úžasný. Jenom to trošku. Sejlo. Jdeme do kopce. Si těším, až jdeme z kopce. Tak Honzo, jak sejlo? Dobrý. Jo. Dobrý. To bylo za test. Teď je samá odměna jenom. Pivo, kopce dolů. A teď to bylo za test.
máte zpět, děti? Jak jste se měli? Pohovor. Teď jsem se rozjel, už končíme. Jak se ti to líbilo? Mně se to moc líbilo. Moc se mi to líbilo. Těch 72 kilometrů po té rovině bylo úžasný. A ještě jsou to rovinky, no. No, ještě, že to byly rovinky, jinak by to nebylo. Příště pojedeme do Dodger.